Pokud se chystáš na svůj první let a trochu se bojíš nebo jen chceš vědět, jak to všechno funguje, jsi tady správně. Ahoj, já jsem Tomáš z opravdového cestování a dneska ti ukážu, že letět letadlem je naprosto fantastický zážitek a nejen pro zkušené cestovatele. Pojďme spolu vše od A do Z, od odbavení až po přílet, probrat a já ti slibuju, že na konci budeš vědět všechno podstatné a budeš se na svůj let těšit ještě víc. Tak, jdeme na to a usmívej se, protože fakt to bude super. Než vyrazíš na letiště, zkontroluj si 3 základní věci a budeš mít klidný svědomí. První je pas nebo občanský průkaz. Ale pozor, pas ať má platnost alespoň 6 měsíců od data návratu, ať tě na letišti nezastaví. Druhý je letenka. Stačí mít většinou mobilu, uloženou v poště nebo v aplikaci dané aerolinky. Pokud letíš s cestovkou, dostaneš vše zhruba týden před odletem mailem. A mnohdy u z těch čártrových letů není ani letenka potřeba, na odbavovací přepážce stačí prostě pas nebo občanský průkaz. Spíš nezapomeň na hotelový voucher. Někdy ho potřebuješ při odbavení nebo při příletu na ten daný hotel, tak ať pak nemusí řešit zbytečné komplikace. A ta třetí věc jsou zavazadla. Příruční zavazadlo, takzvané, sebou bereš do kabiny letadla, většinou nesmí překročit 7 až 8 kg a nějaké rozměry podle dané aerolinky. A pak je takzvané odbavené zavazadlo, které odevzdáš a to ti dají do prostoru pro zavazadla toho letadla. Ještě jedna věc, pozor na tekutiny. Většinou nesmí překročit 100 ml, ty, které s sebou vezeš do letadla, a musí být v průhledném sáčku. Ovšem jsou dnes i moderní skenery, na některých letištích, kde můžeš pronést i velkou petku, třeba 1,5 litrovou. To platí třeba pro terminál 2 pražského letiště nebo Pardubice. A nezapomeň žádný ostrý předměty, ať tě nesejmou na bezpečnostní kontrole. Jo, a nezapomeň na cestovní pojištění. Jo, to ti může zachránit dovolenou, když se něco nepovede. Cestovky ho často nabízejí balíčku, tak si to zkontroluj, ať si v klidu. Odbavení. Jak na to? Odbavení neboli check-in se může lišit podle druhu cestování. Můžeš ho udělat 3 super jednoduchými způsoby. A všechny jsou rychlý a bez stresu. Vyber si, který se ti líbí nebo který nabízí cestovka nebo ta daná letecká společnost. Tak první možnost je online check-in. To je můj absolutní favorit. Děláš to z pohodlí domova 24 až 48 hodin před odletem. Stačí jít na web aerolinky, zadat rezervační kód, vybrat si třeba sedadla, pak si stáhnout palubní lístek do mobilu a je hotovo. Výhoda, ušetří spoustu času na letišti, můžeš jít přímo na bezpečnostní kontrolu a máš všechno dopředu vyřízené. Druhá možnost je samoodbavovací kiosky na letišti. Ty najdeš hned u vstupu, stačí se dotknout obrazovky, tady jak vidíš, vybrat si svůj let, zadat dejme tomu rezervační kód a vytisknout si svůj palubní lístek a štítek pro odbavené zavazadlo. Na něj ho nalepíš, odevzdáš na speciální přepážce, většinou označené jako backdrop off a podobně. A je to rychlý, snadný, bez fronty a ty se cítíš jako technomistr. No a třetí možnost je klasická přepážka, to je nejčastější případ, pokud letíš s cestovkou. Ve většině případů tedy doma nemusíš dělat vůbec nic a po příchodu na letiště se podíváš na tu velkou tabuli s odlety a vydáš se k číslu přepážky, které tam je uvedeno. Tam si vystojíš frontu, odevzdáš odbavené kufry a dostaneš palubní lístky, takzvané boarding pasy. Na nich máš uvedeno sedadlo v letadle a bránu, od které letadlo odlétá. Ale pozor, některé aerolinky dávají možnost online odbavení a pak je takovéto odbavení na letišti mnohdy spoplatněno nějakou malou částkou. Takže si důkladně pročti pokyny, aby tě nepřekvapila takováhle situace. Jo, a nezapomeň, na letišti doraz aspoň 2 až 3 hodiny před odletem. Ať máš čas se na vše připravit a nestresuj se zbytečně. Letiště není závod
A ty si chceš užít každou chvilku, přece ne? Tak, a teď už jsme na letišti a krok za krokem. Co budeme dělat? Teď, když jsi na letišti, postupuj podle tohoto super jednoduchého návodu a bude to hračka. Jsou to v podstatě 3 jednoduché kroky. Za prvé je odevzdat odbavené zavazadlo, jak jsme se teď říkali, bezpečnostní kontrola a pokud letíš mimo Evropskou unii, tak i pasová kontrola. No a pak už jenom čekání u brány. Pořadí těch kroků se může měnit podle daného letiště. Například v Praze na terminálu 1 je bezpečnostní kontrola až těsně před gatem, tedy bránou pro nástup do letadla. Většinou jsou tyto kontroly ale centrálně hned po odbavení zavazadel. Takže k bezpečnostní kontrole. Tady si vyjmi z kapsy mobil, klíče, peněženku, notebook nebo větší elektroniku dej do samostatného košíku, jak tady vidíš. Tekutiny, jak jsme se bavili, musí být v průhledném sáčku, ale neboj se, personál ti pomůže, když něco zapomeneš. No a pokud máš náhodou v kapse nějaký ten zapomenutý kov, nezvoufej, stává se to každému, potom nebo někdy předtím tě čeká pasová kontrola. Pokud letíš mimo Unii samozřejmě. Předložíš pas, palubní lístek a někdy ti předloží pár otázek, kam letíš a tak dále. U mezinárodních letů je to prostě povinnost. Tak pokud máš biometrický pas, u domovských letišť lze využít i automatickou bránu celní, to, co teď vidíš. Prostě jen naskenuj svůj pas na stránce s fotkou a otevřu se ti vrátka do světa. A tím okamžikem opouštíš Českou republiku a nachází se v takzvané tranzitní zóně nikoho. Nejsi ani doma, nejsi ani v zemi, kam letíš. Zkrátka, seš nikde. Tak a šup na bránu, ať nám to neuletí. Tak, cestou sleduješ displeje, kde máš opět číslo svého letu a bránu, ze které se má letět. Pozor, opravdu to sleduj, protože ty brány se často mění, takže ať nejsi překvapený, že to, co máš napsané v propozicích, nesouhlasí s tím, co je na letišti. A taky počítej s větší časovou rezervou, hlavně na velkých letištích, protože cesta k té bráně může trvat třeba i desítky minut. Takže jakmile gate najdeš, v klidu se posaď a už jen vyčkej na výzvu k nastoupení do letadla. Nastupování do letadla je jednoduché, když uslyšíš, že můžeš nastoupit, jdeš v bráně, občas se to řadí i po určitých skupinách, tam tě zkontrolují tvoji palubní vstupenku, někdy i pas a pak už jdeš jen po můstku do letadla, no a začíná to pravý dobrodružství. Tak nějaké hledání sedadla, to je snadný, na palubním lístku máš číslo, třeba 12A, takže najdi si řadu číslo 12, která je popsaná vždycky nad těma danýma sedadlama a ty A, B, C za tím písmena znamenají, které je to sedadlo. Většinou A znamená u okýnka, podle šířky toho letadla je C, třeba jsou u uličky. Tak, ulož si příruční kufr do přihrádky nad hlavou, ty si připoutáš, pás se upíná stejně jako v autě, no už si jenom vychutnáváš let, protože to je ta nejlepší část. Při vzletu a přistání můžeš cítit nějaký třeba malý tlak v uších, pomůže žvíkačka nebo polikání. Já osobně nejvíc používám to, že v podstatě se jakoby smrknu do zacpaného nosu, a lupne má v uších a je to dobrý. Je to opravdu jenom vyrovnávání malého rozdílu tlaku, není to nic zásadního a dneska už se to skoro nestává, protože ty letadla jsou opravdu moderní a kvalitně přetlakové. Tak, co dál? Pak už jenom letíte, jediné, co vás může potkat za letu, je turbulence. Ale to je naprosto normální, letadlo je na ně stavěný, tak se neboj. Představ si, že jedeš na houpací lodi jenom ve vzduchu, nebo že jedeš po rozbitý silnici, může to tak připomínat. Co se týče jídla a komfortu na palubě, jídlo a pití dostaneš zdarma většinou jen na delších letech, o zábavu máš
postaráno na displeji před sebou. Na těch čártových nebo kratších letech ty displeje nejsou, ale je tam třeba alespoň USBčko na nabíjení tvých zařízení, takže si můžeš stáhnout hudbu nebo filmy třeba na svůj notebook, tablet nebo telefon. To se děje po přistání. Když letadlo přistane, bude popojíždět na danou stojánku, ty počkej, až úplně zastaví a zasne nápis připoutat. Teď teprve přijde chvíle, na kterou se všichni těší, všichni se zvednou, vezmou si svoje zavazadla z přehrádky a pod sedadlem a vystupuje se podle pokynu. Nespěchej nikam, sleduj cedule s vyzvednutím zavazadel. Většinou je to označené symbolem kufru nebo nápisem Bagáž Climb. No a na pásu hledej svoji tašku. Zkontroluj štítek, ať si neodneseš cizí kufr, to by byla ostuda. A jinak jednoduchý tip, jdi s davem. Všichni si jdou pro kufr, takže když půjdeš se všema, nemůžeš se ztratit. Pokud ti zavazadlo ale chybí nebo je poškozený, tak první a důležitý krok je neopouštět letiště a jdi hned na pult ztrát a nálezů své aerolinky nebo přímo té příletové haly a nahlaš to. Neboj se, stává se to. Druhý krok je, nahlas tam ztrátu, vyplníš protokol o ztrátě zavazadla, takzvaný PIR, a dostaneš referenční číslo. To si uschováš a je to tvůj záchranný lístek. Protože třetí krok je, pokud letíš cestovkou, ozvi se svýmu delegátovi a ten ti pomůže se všemi dalšími kroky. On už to tokrát řešil, neboj. A pokud letíš samostatně s aerolinkama, ona by ti měla nahradit náklady na nezbytné věci, třeba toaletní potřeby nebo oblečení, pokud je máš ve ztraceném zavazadle. A pojištění třeba cestovky často pokrývá i náhradu za ztracené věci, takže žádný stres. Jo? Pátý krok je, že většinou zavazadlo se do 24 hodin až 48 hodin najde. Určitě ho můžeš sledovat na webu těch aerolinek pomocí svého referenčního čísla, no a oni ti ho zdarma dovezou třeba až na hotel, případně domů, pokud jde o zpáteční cestu. Pokud je vše ale v pořádku, ty máš všechny zavazadla, tak můžeš veselé ven z letiště a přes příletovou halu hledat svého delegáta. To znamená, pokud letíš s cestovkou, hledáš průvodce obvykle s cedulí a názvem té cestovky, nebo nosí uniformu nebo něco podobného. Průvodce ti řekne, kam jít dál, třeba k autobusu, který tě odveze potom do hotelu. A ty se můžeš konečně uvolnit, protože dovolená začíná. Jo, a málem bych zapomněl, celní kontrola u mezinárodních letů, ještě před vyzvednutím kufru. Jo, stejná procedura jako při odletu, a to už je pohodička, formalita. Jo? Takže už jste na místě a můžete si jenom užívat. Tak nebylo to nic složitýho, že ne? Tak jo, teď ještě rychle odpovím 3 takové nejčastější odpovědi všech začátečníků, ať jste připravení na všechno. Takže první otázka je, jestli je letání bezpečné, že se bojíte. Odpověď zní ano. A ještě jak? Prostě statisticky je letadlo nejbezpečnější dopravní prostředek na světě. Havárie tady jsou extrémně vzácný, takže se neboj a užívej si let. Bude to skvělý. Teoreticky máš 1000krát větší šanci, že tě cestou na letiště zabije splašená kráva, než že se letadlo zřítí. Otázka druhá, co když zmeškám let? Nepanikařit? Jdi hned k pultu své aerolinky nebo pultu cestovky, pokud letíš s ní a někdy tě mohou přehodit na pozdější let, samozřejmě za poplatek, ale každopádně vždycky se nějaké řešení najde. Průvodce od cestovky ví, jak to má řešit a ty se budeš divit, tak rychle a snadno to šlo. Tak a otázka třetí, můžu si vzít vlastní jídlo na palubu? Samozřejmě. Tekutiny musí dodržovat pravidla, o kterých jsme se bavili, ale pevné jídlo, jako je sendvič nebo něco podobného, žádný problém, takže můžete si klidně vzít. Nicméně dnes v těch letadlech občerstvení za poplatek je a není nějak dražší než třeba na tom letišti. Takže to je všechno.
Doufám, že se ti tento průvodce líbil a pomohl ti a že se teď na svůj první let těšíš ještě víc. Jak vidíš, není se čeho bát, každý zkušený cestovatel byl jednou úplný začátečník, stejně jako ty teď. A teď už víš, že to zvládneš na jedničku. Pokud máš ještě nějaké dotazy, napiš je do komentářů, rád ti na ně odpovím a nezapomeň. První let je vždycky vzrušující zážitek, tak se ho užij naplno. Tak přeji ti krásné cestování, spoustu úžasných zážitků a uvidíme se třeba u příštího videa. Tak ahoj a letíme.